Dolarová bankovka je jednou ze všeobecně nejuznávanějších měnových jednotek na světě, ale co její nezaměnitelný vzhled opravdu znamená? Do tohoto vzhledu jsou vloženy mystické obrazy a tajemné symboly. Je to velmi zvláštní emblém, nedokončená pyramida s vševidoucím okem pro zřetelnosti nad sebou. Ale proč je tam a co znamená? V těchto symbolech je ukrytý tajný úděl Ameriky. Je to civilizace bez víry v Boha. Zastánci konspirační teorie se domnívají, že tyto umělecky stvárněné obrazy jsou součástí politického a náboženského spiknutí, které sahá zpět až ke zrodu Spojených států amerických. Spiknutí, do něhož jsou zapleteni nejen otcové zakladatelé, ale také jeden z nejuctívanějších amerických prezidentů Franklin Delano Roosevelt. V centru tohoto spiknutí jsou svobodní zednáři. Jaká tajemství skrývá dolarová bankovka? History uvádí odkrývání minulosti. Tajemství dolarové bankovky. Bližší pohled na dolarovou bankovku odhalí složitý vzor. Je nepochybně nabitý metaforickými obrazy, obrazy, které mají symbolický význam. Pyramida, vševidoucí oko. Orel, nebo je to Fénix? Co mají znamenat a jak se tam dostali? Konspirační teorie se množí živené firmami, problematickými publikacemi i hollywoodskými filmy, ale kde leží pravda? Pravda začíná tady, u velké pečeti, oficiálního znaku nebo erbu Ameriky. Tento symbol je znám na celém světě jako ústřední motiv dolarové bankovky a když pochopíme pečeť, můžeme začít dekódovat tajemství ukrytá v návrhu bankovky. Většina lidí, když si představí velkou pečeť, představí si líc, tedy přední stranu, a to je orel s šípy a olivovou ratolestí a šesticípou hvězdou nad hlavou. To je v podstatě symbol, který většina Američanů přijímá jako naši pečeť. Ale na zadní straně, na rubu bankovky, jsou dva kruhové znaky, protože původní velká pečeť byla dvoustranná jako mince, s přední i zadní stranou. Na přední straně na líci ukazuje známého amerického orla, ale na druhé straně je mnohem tajemnější obrazec. Působí zcela odlišně. Jsou tam symboly, které nejsou americké. V Americe nejsou pyramidy. Ale tato pyramida byla zcela jistě na původním dvoustranném návrhu oficiální pečeti Nové Ameriky. Po tisíciletí v různých kulturách používali lidé a vlády pečeti k ověřování a legalizaci dokumentů, potvrzování vlastnictví a poskytování ochrany. Pečetě byly velmi důležité, protože vám sdělovali původ národa a jeho význam a pro ty, kdo se vyznali v heraldice, jeho poslání. Od svého vzniku je orel z přední strany velké pečetě ikonou Ameriky, primárním symbolem národní identity. Ale pyramida ze zadní strany se vyskytuje jen na rubu dolarové bankovky a v žádném jiném kontextu. Tak proč byla takto navržena a co tyto symboly odhalují o poslání Ameriky ve světě? Velká pečeť se vyvíjela v čase, ale v podstatě vychází z původního návrhu vytvořeného americkými otci zakladateli. V době americké revoluce a vyhlášení nezávislosti na mateřské zemi Británii bylo pro nový národ velmi důležité mít svoji identitu vtělenou do pečeti. Tato pečeť měla sloužit jako oficiální znak představující Ameriku zbytku světa. Otcové zakladatelé věděli, že musí symbolizovat charakteristické hodnoty nové země, za jejíž vznik tak tvrdě bojovali. 4. července 1776 byla vytvořena komise, která měla rozhodnout o podobě pečeti.
Vyžádalo si to 6 let a práci dvou dalších komisí, než byla schválena konečná verze velké pečeti. Ale v průběhu dalších 200 let byla velká pečeť předmětem mnoha sporů, zvláště poté, co se stala ústředním motivem dolarové bankovky. Vznikla domněnka, že šlo o spiknutí a že návrhová komise byla infiltrována tajnou společností svobodnými zednáři. Pochopte, zednáři nepracují pro své cíle otevřeně, uchovávají je v tajnosti. Vložili své symboly do pečeti, aby je pochopili jen ti, kdo znají tajemství. Kdo to jsou svobodní zednáři? I když jejich rané začátky jsou opředeny tajemstvím, moderní zednářství může být vystopováno k řemeslným cechům kameníků, kteří stavili velké evropské katedrály. Zednáři původně vznikli ze stejného důvodu jako jakékoliv profesní organizace, něco jako jsou dnešní odbory. Ale na počátku 18. století bylo zednářství pokládáno za mnohem důležitější než pouhý řemeslnický cech. Rozvinulo se v cosi jako alternativní filozofii, oslavující znalosti a starobylé tradice stavitelů, prostřednictvím složitých a barvitých rituálů a praktikováním tajných obřadů. Jejich základní filozofií je bratrství člověka a otcovství Boha. V tom nerozlišovali. Měli spojovat všechna náboženství. Pouze na pozvání byli mezi zednáře přijímáni aristokraté a vědci. Líbilo se jim zkoumat a diskutovat o názorech a myšlenkách v bezpečí soukromých lóží, kde se scházeli. A právě takoví muži pomáhali šíření zednářství v Americe. Koncem 18. století už byli zednáři poměrně elitní organizací omezenou ve Spojených státech na horní střední třídu. Byli také jednou z mála organizací, co překračovala koloniální hranice. Zednářství bylo zednářstvím, ať už to bylo v kolonii Massachusetts nebo v Jižní Karolíně. Zednářství se stalo tajnou společností vzdělaných a vlivných mužů spojených v bratrství, jehož vazby překračovaly zeměpisné hranice i náboženské rozdíly. Jsou lidé, kteří věří, že zednářství bylo a stále je alternativním náboženstvím, v zásadě odporujícím křesťanské víře. Zednářství je tajná organizace, která podle nich není tajná, ale zasvěcená, ale je tajná. Já na jejich schůzku nemohu, ani vy, ani média. Pokud mají v úmyslu změnit naši civilizaci, když my ji změnit nechceme, tak to musí skrývat. Jisté je, že ve válce za nezávislost vytvořilo zednářství různorodou, avšak mocnou síť mužů, kteří hráli důležitou roli v kampani proti britské koloniální vládě. Mnoho z významných Američanů během revoluce byli svobodní zednáři. George Washingtona musíme pokládat za jednoho z nejpřednějších. Benjamin Franklin, Paul Revere, John Hancock, všichni tito muži byli zednáři a velmi, velmi vlivní během revoluce. Benjamin Franklin se stal členem první komise, která pracovala na podobě velké pečeti. K němu se připojil Thomas Jefferson, o němž se také předpokládá, že byl zednář, i když oficiální potvrzení tohoto předpokladu se zatím nenašlo. Posledním členem výboru byl John Adams, který se později stal druhým prezidentem Spojených států. Pomáhal jim heraldický umělec jménem De Simitier. De Simitier určitě dodal 4 prvky, které se dostaly do konečné pečeti. Byly to datum nezávislosti 1776, vyjádřené římskými číslicemi, štít, latinské motto z mnoha jeden a oko pro zřetelnosti, které je údajně zednářský symbol. Nicméně je těžké určit, jak velký vliv měl jakýkoliv zednář na velkou pečeť, zvláště když se na ní podílely 2 další komise, z nichž každá zaměstnávala vlastního heraldika a trvalo několik dalších let, než byla schválena konečná verze. Jedním z největších problémů při prozkoumávání této oblasti a zvláště toho, co se týká otců zakladatelů a velké pečeti, je, že mnoho záznamů bylo během revoluce spáleno nebo ztraceno, záměrně, protože Britové se rozhodli, že zničí všechny tajné společnosti, co byly v tehdejších Spojených státech.
Britská vláda se bála vlivu těchto společností a jejich moci představované zvlášť jednou charismatickou osobností. Mužem jehož tvář dodnes zdobí dolarovou bankovku. Prvním prezidentem Spojených států Georgem Washingtonem. 33 z jeho generálů, 33 z nich byli zednáři. Uměli zachovávat tajemství a byli zcela oddáni věci, odhodláni položit svůj život, což se nakonec i stalo. A tak, když samotný vznik velké pečeti je zahalen tajemstvím, není divu, že její použití na dolarové bankovce budí takový zájem. Odhalí podrobnější prozkoumání této známé bankovky vliv tajné organizace? A vložila tato organizace tajné poselství do vzhledu dolarové bankovky ve snaze o ovládnutí světa? Kdo dal tyto symboly na velkou pečeť Ameriky a na rub dolarové bankovky? A proč tam jsou? Zastánci konspirační teorie jsou posedlí myšlenkou, že tyto symboly mají pro svobodné zednáře zvláštní význam. I Hollywood se na tom přiživil. Film Národní poklad s Nicolasem Cagem v hlavní roli vypráví příběh o honbě za ztraceným pokladem ukrytým zednáři. Tyto filmy jsou velmi důležité, protože seznamují Američany poprvé s faktem, že naši otcové zakladatelé byli zapojeni do něčeho, co z historického hlediska nebylo dosud probíráno. Myslím, že právě to lidi zaujalo na Národním pokladu. Najednou si uvědomili věci, na které se dívají celý život. Trojúhelník, vševidoucí oko, které je nad pyramidou na rubu dolaru. Všechno to má zednářský původ. Zastánci konspirační teorie našli podporu pro svou myšlenku v dílech filozofa Manly P. Halla. Manly P. Hall, který byl jedním z velkých zednářských autorů, napsal knihu nazvanou Tajný úděl Ameriky a řekl, že je to ukryto v symbolech dolarové bankovky. Tak se teď musíme vrátit k rubu dolarové bankovky a zjistit, co všechny ty symboly znamenají. A to lidé obvykle nedělají. Řekl bych, že 99% Američanů prostě nemá ani ponětí, co ty dva kruhy znamenají. Ty kruhy představují dvě strany původní velké pečeti, navržené otci zakladateli. V té době se stále ještě používaly závěsné pečeti k oficiálním účelům. Závěsná pečeť byla voskový kruh, který byl k dokumentu připojen stužkou nebo provázkem a obvykle měl na každé straně vyražený jiný obraz. Ale pak byly zavedeny tištěné pečeti. Tištěná pečeť je papírový kruh, na němž plasticky vystupuje lícová strana. Tak byla používaná pouze lícová strana velké pečeti představující orla. Použití dvou papírových pečetí, lícové a rubové, by na smlouvě či dokumentu zabíralo asi 15 cm. Ale někteří teoretikové se táží, zda je toto pravý důvod, proč se přestala používat rubová strana pečeti. Když se podíváte na velkou pečeť Spojených států, na rubu pečeti uvidíte velmi zvláštní emblém. Nedokončená pyramida s vševidoucím okem prozřetelnosti nad sebou. Vševidoucí oko je symbol, který je opravdu používán zednáři. Má se za to, že pyramida byla navržena umělcem Francisem Hopkinsem, který pomáhal navrhovat americkou vlajku. Byl poradcem druhé komise, která byla pověřena vytvořením velké pečeti a také byl údajně svobodným zednářem. Francis Hopkinson navrhoval 50-dolarovou bankovku Connecticutu a v tomto návrhu umístil na bankovku nedokončenou pyramidu v kruhu. Když tento návrh použil úspěšně v Connecticutu, navrhl ho opět pro Spojené státy. Ale proč dávat pyramidu na emblém Spojených států? Pokud byl Hopkinson svobodný zednář, pak by to možná dávalo smysl. I dnes jsou v centru zednářských rituálů mýtické příběhy, které spojují bratrstvo s původními tajnými společnostmi kameníků, kteří stavěli hrobky a chrámy v starověkém světě. Pro Hopkinsona mohla pyramida představovat chrám, dům, zasvěcení, starověkou moudrost. Zednáři se obracejí k pyramidě jako k budoucímu sídlu svého boha. Byla zapečetěna a čeká na nový řád světa, kdy Bůh vstoupí do té budovy a usídlí se v ní. Zednáři obvykle mluví o svém bohu jako o velkém architektovi vesmíru.
Viděli velkého architekta, jestli chcete, ve váhách, mírách a délkách, v geometrii a ve všem, co vidíme kolem nás, v dokonalosti přírody, v harmonii a rovnováze, spíš než v tradičním židovsko-křesťanském způsobu myšlení. Není to ani tak protikřesťanské, jako je to jiné. Ale oponenti tohoto názoru si myslí, že jsou zednáři ponořeni do rituálů starověkých náboženství, která jsou zcela jasně předkřesťanská a protikřesťanská. Oni nevěří v akt stvoření a člověk, který ve stvoření věří, věří podle nich v monstrózní absurditu. Pyramida je místo, kde zasvěcují lidi do starobylého tajemného náboženství o vesmíru bez Boha stvořitele. Skutečnost, že pyramida na velké pečeti je nedokončená, je také významný. Význam je takový, že až bude závěrný kámen pyramidy konečně na místě, Amerika se skutečně stane národem, jaký má být. Emblém pyramidy je jenom začátkem případu předkládaného zastánci konspirační teorie týkajícího se skrytých zednářských kódů a poselství v ikonografii dolarové bankovky. Tvrdí, že i oko na vrcholu pyramidy je zednářský symbol odvozený z egyptských hieroglyfů. Symbol, kterému staří Egypťané říkají Udiat, nebo také oko Hora, a má představovat věčný život, má představovat samotný život nebo vzkříšení. Je to vševidoucí oko jejich boha, který, jak věří, přinese Ordo ab Chao, to je jejich slogan. Pořádek z chaosu. Oko nad pyramidou není na pyramidě, což znamená, že jejich práce není dokončena a že vesmíru bude dán řád, jakmile jejich bůh zaujme své právoplatné místo v této pyramidě. Oko je opakující se zednářský symbol, který se často nachází v jejich uměleckých dílech po roce 1730. Skutečnost, že by otcové zakladatelé přišli ve stejné době na stejný obraz, by podle některých byla příliš velkou shodou okolností. Někteří ze zastánců konspirační teorie věří v systém tajných společností propojených dohromady. Věří v existenci nějakého záludného zlého záměru. Dalším důkazem tohoto uctívání tajných společností je, že první americký prezident a význačný svobodný zednář George Washington nosil zednářskou zástěru ozdobenou výšivkou pyramidy. A projekt nového hlavního města, které se otcové zakladatelé chystali vystavět, byl zjevně založen na architektonické filozofii starého Egypta. Většina budov ve Washingtonu DC byla navržena a založena zednáři. Bylo to proto, že stavby byly jejich síla. Věděli, jak uspořádat budovy podle jistých vzorců na nebi. Můžete svádět duchovní energii, jestliže jsou vaše budovy uspořádané podle jistých hvězd. Ale skrytý význam dolarové bankovky jde daleko za podivné zobrazení pyramidy a vševidoucího oka. I nejdůležitější symboly samotné Ameriky jsou předmětem znepokojivé interpretace. Orel je pokládán za základní symbol americké republiky. Má představovat svobodu a sílu a je nejznámějším obrazem z velké pečeti, jak ji vidíme na dolarové bankovce. Někteří tvrdí, že původním záměrem bylo zobrazit mnohem tajemnějšího Fénixe, spojovaného opět se starým Egyptem. Z vod chaosu se vznesl Fénix a zrodila se země egyptská. Myslím, že použití Fénixe v některých z raných návrhů proto určitě představuje myšlenku znovuzrození, vznik národa zrozeného z revolty v neuvěřitelně bouřlivém čase. Ale Fénix byl zavržen ve prospěch amerického orla bělohlavého. Naši otcové zakladatelé dlouze diskutovali o tom, jakého ptáka budeme nazývat naším národním ptákem, ale podle mě to vždy měl být americký orel. Podle zednářských autorů v mystice je orel symbolem počátku. Orel byl zasvěcen slunci. Orel byl také vtělením velkého egyptského boha, slunce Amon-Ra. To naznačuje, že orel není vlastně americký, ale místo toho představuje egyptského boha slunce. Takže věděli, že spojení mezi bohem slunce a orlem
a použili tento symbol jako symbol zasvěcení do tajemství zednářské lože a také starého tajemného náboženství. Říká se, že hvězdy nad orlí hlavou svým způsobem dokazují, že zednáři vtělili své poselství do návrhu bankovky. Nad orlí hlavou je uskupení hvězd, 13 pěticípých hvězd, a když mezi nimi nakreslíte spojnice, dostanete šesticípou hvězdu. Když tuto šesticípou hvězdu přenesete na obraz pyramidy, její cípy ukazují na jistá písmena v latinském nápisu okolo, která by mohla být anagramem. V americkém slovníku je slovo anagram jako záměrné přeházení písmen slova k ukrytí pravého slova. Když tato písmena uspořádáte jinak, dostanete Mason, zednář. Z toho vidíme, že návrhy velké pečeti Spojených států pocházejí od zednářů. Toto hledání skrytých významů v ikonografii se neomezuje jen na samotné obrazy. Tvrdí se, že číslo 13, nejobávanější číslo v západní tradici, je ukryté v symbolech dolarové bankovky. Zednáři v roce 1960 vydali článek v New Age Magazine. V němž identifikují číslo 13 a počty různých symbolů, které se spojují do počtu 13 jako zednářské. Poukazují na opakování symbolického počtu 13. Na olivové ratolesti v pravém orlím spáru je 13 listů. 13 šípů je v jeho levém spáru. 13 hvězd nad orlí hlavou a 13 příčných čar a svislých pruhů na štítu. Pro všechny tajné společnosti je číslo 13 symbolicky velmi důležité. Číslo 13 symbolizuje znovuzrození, regeneraci a když něco rodíte, když něco tvoříte, není to nikdy snadné. Tak číslo 13 může znamenat nejen znovuzrození a regeneraci, ale i smrt. Smrt starého a zrození nového. Tady máte záměrné ukrytí čísla 13 jako zednářského čísla, a to na rubu naší dolarové bankovky. Třináctka je v mnoha kulturách pokládána za nešťastné číslo, ale podle zastánců konspirační teorie v tomto případě má ještě zlověstnější implikace. Číslo 13 představuje číslo satana, ďábla. A myslím, že proto zednáři uctívají číslo 13. Otevírají tak cestu zlu. Jsou přesvědčeni, že v podobě velké pečeti jsou ukryta i další čísla, která mají pro zednáře zvláštní význam. Když na velké pečeti na straně s orlem spočítáte pera, všimnete si, že na orlově levém křídle jich je 32 a na pravém křídle 33. To se má vztahovat k 33 stupňům zednářství zavedených nejvyšší radou skotského ritu, amerického nejprominentnějšího zednářského řádu, jehož národní centrála sídlí ve Washingtonu. 33-stupňová rada, která se schází ve Washington DC, prohlašuje ve své vlastní literatuře, že je matkou světové jurisdikce, matkou světové rady. Manly P. Hall ji nazývá nejmocnější organizací na zemi, která ustanovuje krále a utváří osudy světů. Tomu se říká moc. Říká se, že je jedna jasná informace na dolarové bankovce, která dokazuje zednářské spiknutí. Nad okem na vrchu pyramidy je latinský nápis Annuit Septis, který lze volně přeložit prozřetelnost schvaluje naše konání. Ale zastánci teorie zednářského spiknutí tvrdí, že v kombinaci se spodním nápisem je temný záměr odhalen. Tajný úděl Ameriky je zahrnut v latinské větě Annuit Septis Novus Ordo Secularum, oznamující zrození nového řádu světa. Ten je jejich cílem. Až bude v blízké budoucnosti zaveden nový řád světa, ovládne celý svět. Nový řád světa, který ruší partnerství vlády a církve, jak ho známe. Je to v přímém kontrastu s nápisem nad číslem 1 na dolarové bankovce. Věříme v Boha. Bude to nová civilizace. Nebudeme žít tak, jak žijeme teď.
Předpovídají, že nový řád světa bude globálním fenoménem, překračujícím všechny národní hranice a ignorujícím vlastnictví majetku. Všechna tradiční náboženství budou nahrazena novým systémem víry, diktovaným zednářskými řády. Tato teorie říká, že tyto skupiny lidí hodlají v podstatě ovládnout svět a spojuje to s otci zakladateli a s tím, co udělali s velkou pečetí. Symboly na velké pečeti nám to mají ukázat. Mají ukázat cestu. Je to osvícení, ale jen pro ty, co mají oči otevřené. Důkazy pro skryté a možná zlověstné významy v symbolech dolarové bankovky se zdá se vrší. Jak mohou historici a zvláště zednářští historici vyvrátit všechny tyto důkazy? S doposud zmíněnými důkazy vypadá domněnka, že americká dolarová bankovka v sobě nese skrytá poselství uvěřitelné. Údajně tam byly vloženy malou sektou zednářů, kteří měli vliv na vytvoření první velké pečeti a později vzhledu dolarové bankovky. Samotní zednáři pokládají tuto myšlenku promyšleného spiknutí za nesmyslnou. Můžete také věřit, že Židé nebo katolíci nebo muslimové nebo protestanti se snaží převzít svět a přinutit každého přijmout jejich náboženství. A já nevěřím, že to tak je. Tak když chce někdo myslet, že svobodní zednáři se snaží sloužit sobě a jenom sobě, nemohu mu v tom zabránit. Vládnoucí řád v západním světě byl posledních 2000 let křesťanský. Byl to systém, v němž církev a stát byly velmi těsně propojeny. A všechno, co se staví proti té normě a poukazuje na dřívější dědictví nebo svatější ideály, nebo symboly, co nesou hlubší význam než celé křesťanské dědictví, může být problém a vnáší strach do srdcí zastánců zavedených pořádků. Možná se zednáři stali obětí své tajemnosti. Tajemnost sloužila jen k rozdmíchávání podezření a strachu z neznámého. Lidé nemají rádi symboly, kterým nerozumí, a o nichž si myslí, že by před nimi mohli skrývat důležité informace. Proto si myslím, že mají zednáři tolik nepřátel. Ale jaké symboly? Zednáři namítají, že mnohé z důkazů na podporu zednářského vlivu neobstojí. Například zastánci konspirační teorie tvrdí, že skoro všichni muži, co podepsali vyhlášení nezávislosti, byli zednáři, ale neexistují solidní důkazy, které by toto tvrzení podepřely. Vyhlášení nezávislosti podepsalo 56 mužů. U 9 z nich je ověřené, že byli zednáři. A když říkám ověřené, tak máme záznam o tom, že byli členy lóže nebo potvrzení členství. U podpisu ústavy v Pensylvánii bylo 55 delegátů ústavodárného shromáždění. 39 z těchto delegátů podepsalo ústavu Spojených států. 11 z těchto 39 byli ověření svobodní zednáři. Říká se, že Benjamin Franklin byl jediným zednářem v komisích, které navrhovaly velkou pečeť, s možnou výjimkou výtvarníka Francise Hopkinsa. Často se říká, že Thomas Jefferson byl zednář. Nejlepší důkaz, který mohou nabídnout, je, že zednáři kráčeli v jeho pohřebním průvodu. Ale každá občanská organizace ve státě Virginie a každá občanská organizace, co tam mohla cestovat, kráčela v tomto pohřebním průvodu. Tak to není překvapivé. Moderní vědci hledali nějaký záznam, ale nenašli ho. Když hledáte pevný důkaz, nic tam není. Jefferson nebyl zednář. A i když Benjamin Franklin jistě zednář byl, nebyl tím hlavním, kdo prosazoval vizuální a symbolické prvky pečeti. To byla úloha uměleckých poradců komise, najatých, aby vytvořili návrh. Když se pečlivě podíváte na komise, kterého skutečně navrhovali, tak zjistíte, že tam nebyli žádní zednáři, kteří by skutečně přispěli k návrhu velké pečeti Spojených států. Pokud to byli umělečtí poradci, co zvolili obrazy, je možné, že jejich inspirace nemá nic společného se zednářstvím. Grafická symbolika byla v 18. století stejně důležitá, jako je dnes ve století 21. Byl to standardizovaný vizuální jazyk společný Evropě a samozřejmě i Spojeným státům.
V čase, kdy mnoho lidí neumělo číst, tento společný vizuální jazyk se učil podle knih emblémů. Knihy emblémů byly knihy standardních vzorů pro rytce, architekty, inženýry. Takže počátkem 18. století Ripova kniha emblémů byla standardním vybavením, které byste našli v každé rytecké dílně. Knihy emblémů obsahovaly příběhy morální výchovy představované pomocí symbolů a veršů. Děti se učili chápat významy symbolů, i když neuměli číst. Byl to kodex, který jste nesměli porušit, ale byli jste s ním vychováni, takže když jste viděli jistý grafický symbol, spojili jste si s ním určitý typ asociace. Má se za to, že egyptské obrazy použité na velké pečeti byly spíš součástí tohoto běžného vizuálního kodexu, než že by byly specificky zednářského původu. Některé z prvků, vševidoucí oko a nedokončená pyramida, jsou používány jako zednářské symboly, ale jsou zároveň užívány i mimo zednářství. Je to prostě využití obecných heraldických symbolů. Existuje teorie, že zednářství vycházelo z tajemných náboženství Egypta a Středomoří. Ale není žádný historický důkaz, který by to podpořil. Jistě zednářské lože používají pyramidy jako dekorativní motiv, ale nejsou oficiálně přijímány jako symbol. A pokud jde o vševidoucí oko, zednáři přijímají jeho význam, ale dodávají, že to bylo oblíbené logo té doby. Vševidoucí oko je symbolem, který se používá tradičně k vyjádření božství. Když hledáte jednoduchý způsob, jak vyjádřit Boha, pak oko je malé, je kompaktní a nabízí velmi působivé možnosti uměleckého stvárnění. Podle této interpretace otcové zakladatelé chtěli vyjádřit, že Bůh dohlíží na Ameriku, má ji rád a chrání ji. Pyramida znamená sílu a trvalost. Oko nad ní a motto naznačuje možný zásah prozřetelnosti ve prospěch americké věci. Otázka orla je také složitější, než se domnívají zastánci teorie spiknutí. Benjamin Franklin, zednářský mistr, byl ve skutečnosti proti použití symbolu orla a dával přednost, jak psal své dceři, divokému krocanovi. Nejsem rád, že jako představitel naší země vybrali orla. Je to pták se špatným charakterem. Krocan je naproti tomu mnohem úctyhodnější pták. A navíc je to, i když je trochu marnivý, pták odvážný. Benjamin Franklin chtěl použít divokého krocana, protože to je lstivý pták, který je velmi chytrý. Orel na druhé straně je mrchožrout a on si myslel, že to není dost vznešené. Ale orel bělohlavý je krásně působivý pták. Ať už tak či tak, Spojené státy odmítly Franklinova krocana a přijali orla jako symbol moci a majestátu Spojených států. Takže nevinné vysvětlení orla se zdá pravdivé. I zlověstné opakování čísla 13 může být zpochybněno. Číslo 13 se v symbolice dolarové bankovky stále opakuje. Pokud jste ve své konspirační teorii hluboce paranoidní, je to proto, že zednáři pokládají číslo 13 za významné. Samozřejmě je prostší vysvětlení, že tehdy bylo 13 kolonií. Číslo 13 nemá pro zednáře žádný význam. Oficiální vysvětlení zní takto. 13 pruhů na štítu představuje 13 původních států. Motto E pluribus unum z mnoha jeden připomíná unii těchto států. Olivová ratolest a 13 šípů představuje moc v míru i válce, která je svěřena kongresu. Konstelace hvězd nad orlem znamená nový stát, který vznikl a zařadil se mezi další suverénní mocnosti. Svobodní zednáři tak tvrdí, že všechny symbolické prvky na dolarové bankovce byly běžné v době, kdy vznikala velká pečeť. A co je významnější, rozhodně popírají jakoukoliv teorii o spiknutí s cílem nastolit nový řád světa.
Motto na velké pečeti Spojených států Novus Ordo Seculorum pochází podle mě z Vergilia. Znamená nový řád věků, neznamená to nový řád světa. V zednářství není žádný nový řád světa ani nový řád věků. Nepoužívá se, neobjevuje se. Jakýkoliv jiný překlad nového řádu věků ukazuje na neznalost latiny. Latina měla asi mnohem víc společného se světskou politikou než s tajemným poselstvím. Otcové zakladatele poukazovali na zrození nového národa s radikální formou vlády. Novus Ordo Seculorum znamená nový řád věků. Co je ten nový řád? Ten nový řád je republikánská forma vlády. Ne jako politická strana republikáni, ale jako zastupitelská forma vlády. Amerika nebyla založena jako demokracie. Amerika byla založena jako republika a republika znamená zastupitelská forma vlády. I přes pokusy bagatelizovat vliv zednářů existují, zdá se, jisté nejasnosti ohledně dolarové bankovky, pro něž zednářská symbolika nabízí uspokojivé vysvětlení. A úspěch filmu Národní poklad naznačuje ochotu veřejnosti vidět v běžných věcech skryté významy. A je tu poslední, možná nejpádnější důkaz. Týká se tajemného guru. Původ inspirace symboliky velké pečeti zůstává nejasný. Nakolik byli zednáři skutečně zapojeni do jejího vzniku, je sporné. Ale jedna věc je jistá. Symbolika pečeti byla přenesena na dolarovou bankovku až v roce 1935 a muž za to odpovědný byl prezident Spojených států, který byl také zednářem. Umístění velké pečeti na dolarovou bankovku je dost zvláštní příběh. Ministru zemědělství Henry A. Wallisovi a pozdějšímu viceprezidentovi Wallisovi se přičítá návrh, který vedl k tomu, že se velká pečeť objevila na rubu dolarové bankovky. Henry Wallis byl vysoce postavený zednář. Také měl celoživotní zájem o mystiku a okultní vědy. Narazil na knihu o historii velké pečeti a byl ohromen motivem na rubu, který předtím nikdy neviděl. Uviděl tu pyramidu a oko v trojúhelníku a protože byl studentem symboliky a měl guru a měl učitele, který vyzdvihoval symboliku jako velice důležitou pro Spojené státy americké, byl také zednářem. Tím guru nebo učitelem byla podivná osoba jménem Nicholas Rurik. Nicholas Rurik byl ruský mystik a umělec. Hodně cestoval, zvlášť ve 20. letech po různých zemích a tvrdil, že pán Ježíš Kristus také cestoval. Chtěl se spojit s Kristem a snažit se určit, kdy se Kristus vrátí. Rurik žil ve 20. letech nějaký čas v New Yorku a někdy v té době se seznámil s Wallisem. Myslím, že měl na Wallise neobyčejný vliv. Když se podíváte na Rurikovy obrazy, začínáte chápat, že ten člověk byl mnohostranný genius. Přátelství s takovou osobností muselo ovlivnit vaše vědomí a pomoci vám vidět význam věcí. Lidé tento vztah neschvalovali a v pozdějších letech byl Wallis zesměšňován, když se dopisy, které Rurikovi psal a v nichž ho nazýval guru, dostali na veřejnost. Později to kompromitovalo i Roosevelta a Wallise, protože se říkalo, že Nicholas Rurik slouží jako špion a je to ještě navíc komunista. A tak se paradoxně Rurik, poté co inspiroval Wallise, který inspiroval Roosevelta, nakonec dostal do situace, kdy nebyl vítán, a to kvůli své duchovní víře. Ale díky vlivu Rurika začal Wallis chápat důležitost symbolů jako prostředků komunikace a jako svobodný zednář byl zasažen působivým symbolem pyramidy s vševidoucím okem nad ní. Je dobře možné, že Franklin a Wallis jako zednáři znali vševidoucí oko jako symbol Boha, protože se dívali na renesanční kresby, kde se používalo.
Ale zastánci konspirační teorie si myslí, že v tom bylo mnohem víc. Zednáři museli tajit svoji skrytou činnost, svou tajnou agendu ve Spojených státech, takže nabídli vysvětlení, že to bylo dostupné v knihách emblémů, že je lidé znali a odtud, že pochází. Já tomu vůbec nevěřím. Ale kromě známého vševidoucího oka viděl Wallis v jednom motu odraz vlády svého prezidenta. Henry Wallis cítil, jakou to má hodnotu, že novus ordo seculorum znamená nový řád věků, znamená nový úděl, a tak šel za prezidentem Rooseveltem a požádal ho, aby to přijali. Banky zavírají. Prezident Roosevelt přijímá finanční opatření proti krizi, zakládá sociální zabezpečení jako jednu z řady reform nového údělu. Nový úděl byl název série programů zavedených prezidentem Rooseveltem během velké krize s cílem sociální reformy a stimulace ekonomického oživení. A důvěra roste na všech stranách. Wallis v tom viděl význam. Mohl to snadno interpretovat, protože byl členem tajné společnosti. Šel za Rooseveltem a řekl, podívej se na to, to říká, kdo jsme a co děláme a co bychom měli dělat v budoucnosti. Když zjistil, že rub velké pečeti nebyl nikdy použit, Wallis navrhl Rooseveltovi, aby ho dali na minci. Pak Roosevelt rozhodl, že místo toho obě strany velké pečeti by měly být vytištěny na dolarové bankovce. Je zajímavé, že prezident Roosevelt osobně schvaloval návrh. Roosevelt měl často vliv na konečný vzhled projektů, ať už peněz, nebo známek, nebo architektury. A v tomto případě revidoval konečnou verzi a udělal některé drobné úpravy. Mají zastánci konspirační teorie pravdu ve věci moci zednářů? Franklin Delano Roosevelt a Henry Wallis byli dva z nejprominentnějších zednářů ve Spojených státech. Roosevelt byl jedním z našich 14 prezidentů, kteří byli členy zednářského bratrstva. Opravdu tu máte něco, co můžete nazvat spiknutím. Jak se velká pečeť dostala na rub dolarové bankovky a oni věří, že to bylo díky zednářům. Tak přestože už v počátku budili pochybnosti, byly symboly skryté na nepoužívaném rubu velké pečeti vyryty na dolarovou bankovku přičiněním Henryho Wallise a jednoho z nejvlivnějších svobodných zednářů všech dob, 32. prezidenta Spojených států Franklina Delano Roosevelta. Zastánci konspirační teorie trvají na tom, že je to skryté vyhlášení záměru zednářů. Oni nechtějí, abyste věděli, co ty symboly jsou. Oni to nezveřejní, protože je to spiknutí. Cílem zednářů je uvést svět do nového řádu světa. Americký lid a lidé na celém světě nikdy nebudou mít šanci o tom volit nebo rozhodovat. Dostaneme nový řád světa bez naší volby nebo rozhodnutí, proto to musí držet v tajnosti. Věří, že zednáři mezi otci zakladateli záměrně ukryli poselství do velké pečeti a tam ho objevili a pochopili Wallis a Roosevelt. Ale zednáři popírají jakýkoliv zlovolný záměr. Z různých důvodů to mohli pokládat za vhodný symbol Boha a to není špatný nápad připomenout občanům, že Bůh vidí všechno, co dělají, když vytahují ku příkladu onu dolarovou bankovku. Jistě, zatímco se všichni historici shodují, že zednáři hráli ústřední roli při zrodu Spojených států amerických a i nadále si drželi vlivné postavení, 14 prezidentů byli zednáři, většina nenachází důkazy spiknutí o získání nadvlády nad světem. Proti zednářské myšlenky, které vznikaly zvláště po roce 1770, jsou prosazovány fundamentálními křesťany, kteří se domnívají, že tito lidé jsou v podstatě proti křesťanství. I když ve skutečnosti většina z nich byli velmi dobří křesťané a vadilo jim, že byli nazýváni kacíři a rouhači. Hodně z toho má co dělat se strachem z neznámého. A obrazy na rubu dolarové bankovky jsou proto, že se otcům zakladatelům podařilo vytvořit silný, trvalý symbol představující Spojené státy zbytku světa. Návrh velké pečeti odolal ve zkoušce času, protože byl dobrým návrhem. Fungoval. Kdyby ne, změnili by ho. A oni to neudělali.
Stělesňuje to, čím byla Amerika v polovině 18. století a stělesňuje to, čím je Amerika dnes. Tak to funguje. Je to symbol, dolarová bankovka, cigarety Camel, Coca-Cola. To je Amerika. Není pochyb o tom, že obrazy na dolarové bankovce napovídají, jak političtí vůdci Ameriky viděli rodící se republiku a její budoucnost ve světě. A tato vize vtělená do symbolů inspirovala mnoho jejich občanů. Ale zda to byla součást nějakého širšího zednářského spiknutí, zůstane pro tento čas neprokázané. Vyrobil History v roce 2009.